Mění se nám Toska na Twitchi, spousta nových pravidel, spousta nových příkazů, zákazů a rozkazů a já, protože jsem solidně líná lemra, tak děkuju aktuálně Joranovi Vikingovi za to, že to nějakým způsobem zpracoval, zpracoval to i relativně humorně a my se spolu podíváme, co se bude dít a okomentujeme to samozřejmě, jak je v mým, v mým dobrým zvyku, tak to budeme komentovat velmi vtipně a budeme u toho veselí. Znáte mě, jsem prostě pro každou taškařici. Ach jo, co se to zase melu, tyvo, to je jedno. Jdeme, jdeme na to, jdeme na to. Pokud to náhodou někdo z vás neví, tak jsem streamer na Twitchi, kde... To víme, to víme a máme tě rádi a chybí nám některá tvoje tvorba, ale zase máš jinou tvorbu, kterou ceníme. Děkujeme Joránku. Trávím poměrně dost času a streamuju tam content všeho druhu. Hlavně videohry a sem tam zareagujeme na nějaké to videjko. Každopádně, jako každý streamer okay. na Twitchi, tak ani já nemám úplně radost, když nám platforma, ve které působíme, háže klacky pod nohy jednotlivými pravidly, které musíme dodržovat, jinak máme průst. A nikdo nechce mít průst, takže ideální ty pravidla respektovat a dodržovat. No a samozřejmě nová pravidla vyšla i poměrně nedávno a no. Hele, něk z některých nejsem úplně nadšený, z některých jsem trochu zmatený a některý uznávám a beru v potaz. Navíc jsem si vypsal tady pár nejzajímavějších bodů, které asi bude zajímat největší procento streamerů a podíváme se na ně pod číslo jedna. Ano. Jako streamer na Twitchi máte zakázáno přesměrovávat vaše diváky na jiný stream na jiné platformě. Takže mám povolený double streamy. A nesmím říkat, přijďte za mnou i na YouTube, nebo na Kik, nebo na TikTok, jo? To je dobrý. Takže multistream k vlastně máte povolený, ale když náhodou streamujete na Kiku, tak nemáte povolený říci, hej lidi, na Twitchi, běžte na Kik, přeci jenom ze sebou tam mám víc. No tak a co třeba kdybych neříkal, hele lidi ze Twitche, co jste tady, běžte na Kik, protože... Ale prostě řeknu, hele, streamu tady a streamuju i na téhleté platformě. Nebudu to přesně rovávat, nechám, nechám to na lidech, ale samozřejmě nenápadně jim to trošičku postačím, že jo? Nebo například, hej lidi, čekujte YouTubeko, máme tady mnohem lepší kodek a lepší kvalitu. Ne, to teďka nemůžete. Mm -hmm. Multistreaming povolený sice je, ale nemůžete z Twitche odkazovat lidi na YouTubeko tak jako když nebudu odkazovat cíleně, ale řeknu opravdu, YouTube má prostě lepší kodek a já streamuju i tam, je to na ban nebo není? Já si myslím, že jenom a v případě asi a pouze jako nějakého reportování, nějakého, nějakého nahlašování. Takže robe, asi špatná zpráva, tady tohle to si úplně neužiješ. No a lidé... A nebo ano, jak to tady vidím od Vexiuse v komentářích, prostě si dám jenom odkaz. Co streamujou na Kiku a zároveň na Twitchi, hej, užijte si multistreaming, anebo se zafokusujte na jednu nebo druhou platformu. Jako je pravda, že já to mám tak, že streamu na Twitchi, což je takové jako moje main grow, to, co mě baví nejvíc a druhý stream souběžně běží na YouTube a to je taková bokovečka, kde je 20-30 lidí. Jo? Ale fungovat na obou a směřovat primárně na jednu, to prostě nepůjde. Pak tady mám ještě takový malinkatej dodatek. No k... ne, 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 počkej. Fungovat na obou a primárně směřovat na jednu půjde, pokud to budeš primárně směřovat na Twitch. Chápeme se. Prvnímu bodu a to jsou dropy. Dropy jsou funkce, kdy streamer streamuje nějakou videohru a diváci, pokud aktivně a dlouho sledují ten konkrétní stream, tak na tu konkrétní videohru můžou dostat nějaké odměny, ať už kosmetické, nebo nějaké videoherní prostě prvky, nebo něco, nějakou měnu a tak dále a tak dále. No a teďka to nemůžete streamovat na nesouvisejícím obsahu, ale jenom z té konkrétní hry a hlavně, když komunikujete s chatem, hlavně během živého vysílání. Protože třeba například restream streamování starých záznamů z té konkrétní hry už se do toho nepočítají a nejspíš s velkou pravděpodobností budete za to i potrestáni. Bod číslo dvě, dobí Pokud náhodou streamujete na... Já jsem jako hodně od lidí slyšel měň si kategorii, když to a to a to. E, jako já chápu proč, je to právě kvůli těm dropům, ale pak teda může jako vzniknout obrovský problém, když s tou hrou skončíš a zapomeneš změnit kategorii na něco jiného. Nebo? Nebo ne? Nebo ano, spíš v tomhle tom případě, že jo? na Twitchi pod cizím jménem nebo se vydáváte za někoho jiného, můžete počítat s tím, že budete mít tak trochu problém. Pokud streamu na Twitchi pod cizím jménem, pod jiným jménem než je mé vlastní, nebo se vydávám za někoho jiného, můžu mít problém. Joran the Viking, 100% není tvý jméno, Mike Godwin nebo Godwin CZ taky není mý jméno. Je to přezdívka, kterou jsem si vybral jako respekt jednomu novináři, a k tomu, že s Godwinovým zákonem se setkávám poměrně hodně často, takže máme problém asi všichni, včetně Agraela. Absolutně, absolutně všichni, včetně PewDiePie, který se stoprocentně nemenuje PewDiePie. A ten nestreamuje na Twitchi, myslím, takže je to vlastně jedno. Protože váš kanál může být na Twitchi nově nahlášený za krádež identity. A pokud ten kanál bude nahlášený někým, za koho se vy vydáváte, no tak je samozřejmé, že Twitch na to bude přihlížet o to více, a strestává vás, jak dě... Nice, to jsem rád, že to vím. Takže se asi nebudu chtít přejmenovat a pojmenovat jako Agraelus 2 nebo Agraelos nebo uh, Agrafoxos nebo něco podobného, protože přijde Agraelus a sejme mě jak malinu. Chápu. Takže. Počítejte s tím, že pokud se za někoho vydáváte, budete se na to muset vykašlet a začít streamovat minimálně jako vy sami. A pokud vy sami nemáte co nabídnout... A když se pojmenuju Agraelus Fake, což už je jako Reel, <laughs> jsem fake Agraela, tak to projde? <laughs> sorry, jako vydávat se za někoho jiného je prostě neslušné. Bod číslo 3. Dalo by se to možná trochu nazvat cuchtím bodem. Oh. Proč? Protože se tady řeší oblečení. A to takové oblečení, které může vyvolávat v někom takovéto sexuální pohoršení. Jo, kdy... jakože takové to ero napětíčko, no super. Když budete až moc hot, tak můžete být označení za strašně jako že orientovaného člověka, který dělá se content a můžete mít problém, takže ideální se oblékat tak, jak byste šli na veřejnost, jak by se cítili komfortně všichni. A obhájím si to, že takhle jako tak příliš hot a sexy chodím oblíkaný i na veřejnosti? Co si asi neobhájím, že? To chápu. Lidi kolem vás a prostě abyste zakryli erot, eh, takový ty erotický partie, jako jsou třeba například underbooby, eh, bradavky a tak dále a tak dále. Logicky neukazovat genitálie, ideálně neukazovat ani boky, jo? Protože i boky můžou být jakože... <těle> oh, Takže holka v bolerku má prostě smůlu. <těle> ok. <těle> Rušuješ mě. A taky holé zadky, no... Pokud jde o plážové oblečení, pokud jde o plavky, pokud se vůbec vyskytujete na nějakých místech, kde se s tímto oblečením počítá, Twitch na to asi může reagovat tak trošku více. Přiměřeně, jo, že s tím bude tak trochu v pohodě. A tak nebude počítat Twitch, že nám i stream z pláže, ale nebudu, nebudu tam oblečený v pitlu od Brambor, nebo v obleku, že jo? To by bylo asi trošičku nesmyslný. Samozřejmě cuchty, co rády používají svoje plavky při pool streamech, jsou pořád OK. Dokonce teďka to platí i pro streamy, kdy přímo vyloženě nemusíš být v bazénku, nemusíš být přímo ve vodě, stačí jenom zadat green screen a dělat jakože že si na pláži. Takže v tom případě je to bot úplně zbytečný, prostě dáme jenom green screen a plážu. OK. Nebude stačit, když si senka nasypu pět zrníček písku? To by mělo udělat stejnou robotu, ne? A navíc to bude i rel. Nebude to green screen. Dělat, jakože si v bazénku. Takže jo, tady tyhle to pravidlo nejspíš jde zase naproti takovým těm holkám, který sice nemůžou být úplně nahatý, ale můžou mít na sobě plavky, a tedy je to strašně hot, ale odpovídá to kontextu, odpovídá to, jakože prostředí. Tak. Takže, když budu mít green screen a budu v plavkách, je to cajk. Je vlastně, co se stane? když Agraelus, nebo já, nebo Flygan, nebo kdokoliv, nebo tady, vole, mocný viking, budeme v létě cítit velkou horkost a potřebu nějak se té horkosti zbavit, jakože nám fakt bude prostě vedro a budeme streamovat jenom tak v trenkách. Jakože nahoře bez. Počítá se to i u mužů, budu mít problém. Dostanu ban, protože se nepřiměřeně obnažuju a jsem nepřiměřeně hot. Chápeš? a že jsou krytý. Paráda. Samozřejmě i všechna tato pravidla, která tu zazněla, platí pro VTubery a jejich modely. Sorry, já to teďkom řeknu na plnou hubu. VTubing mě přijde absolutně nesmyslný. Totální, totální blbost. Totální dělání děr do hlav lidí, protože prostě pustím anime pinduláka a posílej peníze. Fajn, OK. Prostě nesmysl. Takže ideálně nedělat ze svých vtuberských modelů nějaký pořádný porno stars, ale aby to bylo tak nějak trochu v soul. A když budu streamovat jako kočička? Kočička je chlupatá, kočička nemá co ukazovat. Nebo bobřík třeba. Bobřík. Dostáváme se na velmi tenký let, ale bobřík jako... Když není oholený, tak tam taky není nic vidět na něm. ...pladu, spravedlit, vyče, no, bohužel, ani váš avatar nemůže mít pořádně velikánský melouny, který... ...a taky, aby mu nebylo vidět pomalu do krku, třeba přeskal hotky, nebo tak něco, jo, ale já stejně na výtubery moc nekoukám, moc mě to netýká, ale pokud je tady nahoru někdo výtuber, tak dejte si na to pozor a... Zkuste ty svoje avatary možná trochu obléct. Jinak, samozřejmě, vaše screeny, jako například stream starting, be right back a stream ending, takové ty scény, kdy buď startujete, no vypínáte jasně. streamy, nebo prostě máte BRB scénu, tak bude fajn, když tam taky nebudete spát žádné na hodiny a bude to prostě tak trochu stream friendly. On to tam někdo spal na tyhle ty, jakože, hle, tady moje oblíbený creating dooms device, doomsday device, tak tam si někdo nadspal jako na. Uh, nějakou hambatou potvůrku, no tak to je hustý. To je hustý, to, to, to nechápu. To je takový jako lákadlo. Mm, OK. Logicky. Bod číslo čtyři. Sexuální content je samozřejmě docela dost velký problém, ale ne v případě, pokuty je vzdělávacího charakteru. Takže uvedu třeba příklad, Aha. co tady napsal Twitch. Je absolutně v pořádku, když budete ukazovat svým divákům, jak nasazujete kondom na banán, protože tím vlastně učíte. A proč bych to dělal? A, ach jo, jasně no. Důležité je samozřejmě také zmínit, že pokud si holka umístí fotoaparát tak, aby bylo dokonale vidět na její erotická místa, tak může být zabodována. Sorry borky, ale prostě se nevymluvíte na to, že natáčíte dokumentární vzdělávací pořad o životě bobru. Bod číslo 6. Nemůžete streamovat random. Bobr sem, bobr tam, bobr všude, kam se podívám. Mizovaný video obsah, který nemůžete ovlivnit. Takže třeba například, když streamujete na OME TV, Omegle, Discord cally, jsou tady prostě jako věci, které můžete natáčet, jo, ale pod určitým rizikem, že když se tam náhodou něco vysere, tak budete mít problém. Takže třeba není dobré koukat i na taková videa, kde se může stát něco nepěkného, jako třeba například... Věčné zesnutí člověka, nějaké ty úrazy, kde se zjeví krev a tak dále a tak dále. No prostě něco, co nemůžete ovlivnit. Je tady... Takže musíme být zase stejně, jako jsme se o tom bavili v případě YouTubeu, musíme být sluníčkový, růžový, svět je skvělý, lidi jsou nesmrtelní, krev teče jenom tam, kde ty zmá a nikde se neděje nikdy nic špatného. chápu. Pravidlo, které funguje už nějakou delší dobu, prostě když čekujete nějaké video, náhodou tam na vás vybavne pepe nebo pipi, tak je problém. Když se náhodou stane, <laughs> že tam někdo bude picnutej, tak je to taky problém. No a teďka se to vztahuje nejspíše i na to, Omegle a Ome že když budete uh, celkově restreamovat interakci s jinými uživateli, kteří tam můžou udělat nějakou blbost, tak hej, neovlivníte to, ale i tak za to budete potrestáni. Bot. To je skvělý, to je skvělý. Dostat trest za situaci, kterou neovlivním. Děkuju Twitch, děkuju. To je asi to nejlepší možný. Do nedávna platilo, že situaci, kterou nemůžeš ovlivnit, tak za ní nebudeš trestaný. Gratuluju na Twitchi, jste museli zabírat hodně, hodně mocně. To muselo být hodně line nasekaných, ty poctivě kreditkou. Číslo 7. Oh. n -wordy. Ano, je to k nevíře, ale řeší se tu nwordy. Z jakého důvodu je zakázaný používat tvrdý N-word. ten, co končí na R. Ny. R. Pořádku třeba například je N-word, který končí na A. Ny. A. Nicméně, pokud náhodou neodpovídáte té skupině, které se to týká, tedy, že vaše kůže vypadá takhle, nemáte nejspíš povolené ani používat slovíčko končící na A. A můžu vymenovávat státy Afriky, jako Niger a podobně? Nebo se to taky zakazuje? Pokud máte kůži jinou, trošku tmavší, než mám třeba já, jakože přijedu třeba opálený z Řecka, chápu tak s velkou pravděpodobností to povolené mít budete. Takže jenom o prázdninách. Vypadneme do Řecka a dva měsíce potom, dokud jsem spečený jak škvarek, tak můžu používat n -word. Hustý! Protože... Jo, všichni jsme si rovní, ale někteří jsou si tak trošku rovnější. Prostě n měkké, můžou používat skupiny, kterých se to týká, kteří, jo. A už dokonce to, že existuje měkký a tvrdý n mě přijde docela úlet. Vypadají trošku jinak než já. A r -kový... Erkový n mají zakázaný úplně všichni. Samozřejmě také povolené tady tyto nadávky odsuzovat. Samozřejmě, když jde o video... A Takže pokud na to přijde a já někomu řeknu ty N bla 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 A tohleto odsuzuju, tohleto oslovení je to hrozně špatné, ale přesně to ty seš, tak je to legit? OK, to chápu ohry, tak Enwardy jsou v pořádku. Když ti tedy někdo při hraní GTAčka zanda kvalitní a tučné, mě, mě. tak seš naprosto v pohodě. Bod číslo 8, který je také... Takže počkej. Uh, nějaké nehody, které neovlivní, jsou špatný, ale když ti někdo vynadá do enwordu, tak je to OK a Twitch nemá žádný problém. Nice. Je poslední a také mnohé české streamery a slovenské streamery nejvíce zabolí. Drunk streamy takové, jaké známe, jsou dead. To půjde vždycky vymyslet. Že jo, Cicero? Za to, že máte teďka zakázáno pít alkohol, za to, že vám někdo dá donate. Za... Uh, huh. ale pít můžu. <laughs> ok, ok. Za to, že vám někdo dá suba, za to, že vám někdo dá byty, jakékoliv finanční ohodnocení. Proč? protože je to označené jako sebepoškozování. Za peníze se vlastně sebepoškozujete. Za peníze se nechlastá, chlastá se zadarmo, jasný? Konzumujete jedy. A stejně tak to platí třeba i například pro challenge typu Dám tady tu flašku na jeden zátah, pokud hitneme 100 sabů. Zmáknu dvě, pokud jich padne 200. I když já si stejně myslím, že kreativní Čecháčci si dokážou najít systém, jak tady toto pravidlo kvalitně obechcat. Já si taky myslím, že to půjde poměrně lehko. To si myslím, že nebude žádný problém. Nemluvě o tom, že mě se třeba tohleto pravidlo vůbec netýká, protože já jsem abstinent, takže mi to úplně na háku za mě. Zakažte pití na Twitchi úplně, ne, dělám si srandu. Za mě nezakazujte pro boha moc věcí. Čím víc ta platforma bude omezená, čím víc bude něco zakazovat, tím víc toho lidem bude vadit a tím víc z toho Twitche budou odcházet. Takže na místě Twitche bych se trošičku zamyslel a stal bych se mírně, velmi mírně konzervativním a poměrně solidně liberálním nástrojem pro streamery. Co není zakázáno, je povoleno, zakážeme pár věcí, třeba n kompletně a pro všechny, že jo? A tak, jako trošku toho přemýšlet. Dělat tu, na to, že Twitch každému, kdo se nějak jenom trošičku protiví, proti pravidlům Twitche, napíše, Hele, my tě tady omezujeme, protože chceme, aby to, uh, to prostředí bylo pro všechny přátelské a pro všechny skvělé. Tak by se tak mohli zařídit i vůči těm streamerům, aby to i pro ty streamery bylo přátelské a skvělé. Jo, je sice hezký, že v mým chatu se každá zdrbaná vločka musí cítit jako v peřince, ale co já? Co já? Já jako streamer. Já nemám právo se bránit, se kam mě přijde někdo nadávat, já mu řeknu, že byl a já dostanu bán a ten člověk nic. Já jsem tady doslova reportoval typka, který nadával do mojí manželky, nadával do mě a Twitch mi na to napsal, na chování tohoto jedince v chatu na tuhle tu letu zprávu jsme nezaznamenali žádné nevhodné chování a byly to dost hardcore narážky a urážky, které znám, velmi okrajově a málo, byly pro mě víceméně nový a to je mě 46 let. Super, gratuluju. Pití alkoholu totiž je naprosto v pohodě, i když nesmíte to přehánět a nesmíte se boblít, ale za peníze to... Hele, Novby, Novby si hodil na záda Nutelu a nebyt toho, že přitom ukázal ještě klobásku a Twitch si řekl, hele, klobáska s Nutelou se nejí, tak by to prošlo absolutně v klidu, takže jako taky nevím úplně, proč to řešíme, že jo? No a je potřeba. To není on, čo to není ončo. Takže jo, dámy a pánové, takže když jako se překropím, jako že se schlastám úplně do mrtvá, ale pobleju se mimo záběr kamery, tak se vlastně jako legit, jsem cajk. Nebo jako what's go, jak tvíš zjistit, že jsem se poblil, když si odběhnu na hajzl, tam si odplivnu dva, tři kyblíky a vrátím se zpátky samozřejmě s papulou utřenou ubrouskem a budu se tvářit takhle z nějak. v Co? Jak to Twitch pozná, že jsem hodil tyčku? Jak Twitch pozná, že jsem gercal? Jak Twitch pozná, že jsem si dal šavlový tanec mimo záběr kamery? Pokud teda nebudu takový hlupák, abych to... Uh, Uuuu... eee... Jo? Tady toto by prozatím by bylo asi všechno. Vypíchnul jsem takové, aspoň minimálně pro mě nejdůležitější body, které by vás mohly zajímat. Jora, Jorane, díky zase, jo, vy máte odkaz na Jorana dole pod videem, a to jak na jeho video, tak na jeho kanál. A mně to prostě přijde, že se snažíme výjít všem vstříc, aby se nikdo nemohl cítit ublížený. Ale to je přece blbost, tak to nefunguje. Tak svět nefunguje. Ty lidi, jsou to převážně mladší lidi, kteří chodí koukat na Twitch, a všude prostě i na YouTube, i všude musí být v bavlnce, musí být prostě jako že uh, a pak přijde ten tvrdý život a dá jim takový granát, že se z toho posadějí na zadek a nebudou chápat, která bije. je. Já chápu, že je špatně šikana, jako někoho fakt rasit a marastit, ale vytvářet, vytvářet laboratorní, sterilní prostředí je za mě absolutní nesmysl. Já tady mám jenom takový doplnění v rámci Twitche. Před nějakou dobou Twitch zavedl pokyny, co dělat s kanálem, aby byl prostě jako legit a clean ve všech situacích. Jo? Návykový látky, hazard, hry pro dospělí, častý klení, nadávky a vulgarizmy, eh, estémata, násilí a jeho vyobrazení. Vyobrazení realistického násilí, eh, takových těch červených jevů, extrémních jevů a nebo dokonce odžitých jevů. Můj poslední ban na Twitchi jsem dostal za to, že jsem mluvil na streamu prostě. Ano, kurva, za to jsem dostal ban. I když to mám označený, tak mě přišla nějaká vločka do chatu, které se to úplně nelíbilo, že jsem zprostej a dostal jsem za to ban. Takže, jak to říkal Joran v jednom ze svých bodů, sice tady můžeš zaškrtnout, že se na tvém streamu bude objevovat násilí a jeho vyobrazení, ale na druhé straně se ti vlastně nesmí stát, že to násilí a jeho vyobrazení bude vidět. No tak k čemu to potom je celý? Když specifikace tvýho kanálu a to, že seš kanál 18+, plus pouze pro dospělý, je vlastně úplně fuk, protože proč? No prostě proto. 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 Protoč. Zatoč, vytoč a roztoč. Prostě nope. Nechápu to. Co si o těchto těch pravidlech myslíte vy? A to jak na Twitchi, v chatu, tak i na YouTube. Dejte mě to prosím vás vědět. Já se s váma s tím tím loučím. Mějte se. Čau, čau, čau. Jo, čekněte. Twitch, uh, Instagram, TikTok, odběr, like na YouTube a další věci, další věci. Čus, čus.